Musím říct, že je trochu zvláštní se probrat a vidět vás tady, doktore. Sledoval jste mě ve spánku? Vždycky vás sledujeme. Vstaňte, čeká nás spousta práce. Zajímalo by mě, koho mám zabít dnes. Nebuďte tak cynický. Váš předek málem uvažoval správně, pane Milesi. Jestliže smrt několika lidí, k tomu zlých lidí, může zachránit životy tisíců dalších, je to jen malá oběť. Proč málem? Nezašli dost daleko. Lze vidět jistou analogii. Korupce je jako rakovina. Vyřízněte nádor, ale nepostarejte se o zdroj a kupujete si jen trochu času. Bez celkového a systematického zásahu nedosáhnete skutečného výsledku. Chemoterapie pro masy. Vzdělání. Rekvalifikace, abych byl přesnější. Ale není to jednoduché a vždy to chce čas. Nechte mě hádat. Vy máte lepší řešení. Co je to? To bych řekl. Docela zajímavý rozhovor. Nemůžu říct, že bych s ním celá nesouhlasil. I když jo, působí to krutě. Ale jestliže smrt pár jednotlivců zachrání na několik tisíc, no tak to určitě stojí za zvážení. Můžeme si promluvit, co pak to tam máš za složku? Není to naše složka? No, těžko říct. Posaďte se. Asi nemyslí do křesla. Dobře, no, tak pojďme. Takže jsme dokončili první kapitolu. Velkem krátkou. Přestaňte ztrácet čas, pane Milesi, a vyberte si vzpomínku. A jedeme do dvojky. Tady už to bude trošku delší. Tak pojďme na to. Vyšetřování. Je tu spousta pamětí, spousta vyšetřování, znalostí, další vyšetřování a tak dále. Tady jsou dvě modré paměti, to jsou rozhledny, celkem 9. A záchrana obyvatel. Zapomněl jste, jak Animus funguje? 12. Vyberte si v nabídce vzpomínku a začněte. Tak nemusí na nás pořád tak řvát, jasně, jdeme od začátku. Jinak to ani nejde. Pomocí vrhacích nožů vyřadíte vzdálené nepřátele. To by mě nenapadlo, fakt, že ne? Já žiju, ale ty jsi mě probodl. Viděl jsem to. Pocítil jsem smrt. Viděl jsi to, co jsem chtěl, abys viděl. A pak si usnul s pánkem mrtvých. V lůně. Aby ses mohl probudit a znovu zrodit. Za jakým účelem? Pamatuješ si ještě, proč zabijáci bojují? Mír. Ve všech věcech. Ano. Ve všech věcech. Nestačí zabránit jednomu, aby spáchal násilí na druhém. Chce to mír v nás samotných. Bez toho nebude míru mezi námi. Tak se to říká. Tak tomu je. Ale ty, můj synu, si nenašel vnitřní mír. Zle se to projevuje. Jsi arrogantní a příliš sebejistý. Nebyl jsi to ty, kdo mi řekl, že nic není pravda a vše je dovoleno. Nerozumíš pravému smyslu té fráze, synu. Neznamená to, že si můžeš dělat, co chceš. Je to myšlenka, která tě má vést. Potřebuje moudrost, která ti schází. Co tedy se mnou bude? Měl bych tě zabít za utrpení, které si nám způsobil. Malik si myslí, že by to bylo správné. Tvůj život výměnou za život jeho bratra. Ale to by bylo jen mrhání mým časem a tvým talentem. Přišel jsi o své vlastnictví. I o své postavení. Jsi opět dítě. Novic. Jako jsi byl prvního dne, kdy jsi vstoupil do naší řad. Nabízím ti šanci se očistit. Můžeš si znovu najít cestu do naší řad. Předpokládám, že máš nějaký plán. Nejprve mi musíš dokázat, že víš, jak se chová zabiják. Mám tedy vzít někomu život? Ne. Ne v tuto chvíli. Nyní jsi opět žákem.
To není potřeba. Ostatní nacházeli tvé cíle, ale s tím je konec. Od této chvíle je budeš stopovat sám. Je-li to co si přeješ? Je. Pověz mi tedy, co mám udělat? Byli jsme zrazeni. Někdo Robertovi Desábel pomáhal. Někdo z nás. Musíš ho najít a přivést ke mně. Co o tom zradci víš? Ach, to je právě to. Řekl jsem ti vše, co vím. Zbytek už je na tobě. No, tak to abychom se pustili do pátrání, jenomže... jako novic. No, můžeme být rádi, že jsme naživu. Skoro bych řekl, že za naši záchranu vděčíme tomu artefaktu. Protože to opravdu vypadalo, jako kdybychom měli umřít. V každém případě teďka jsme ztratili skoro všechno. Podívejte se na naší míru HPček. 4. To je smutný. Nemáme žádné zbraně. Nemáme prakticky vůbec nic. Nemůžeme používat paměť. Aha, další informace k ní získáme asi až později. A mapa nám nepomůže, takže nic novýho tady v menu. Dobře, no, tak musíme najít člověka, který Robertovi pomohl sem vpadnout. No jo, ale kde začít pátrat? Mír a pokoj s tebou, Altaire. Stojíš mi v cestě. Ano, ale Mualem mi nařídil, abych ti pomohl. Připomněl ti, jak lovíme svou kořist. Vím, jak se to dělá. Možná ano, ale nemám důvod neuposlechnout. Tak buď rychlý. Zabijáci používají mnohé nástroje. Ano, ano. Nasloucháme, vybíráme kapsy nebo zastrašujeme násilím. Ano, pamatuješ si to. Takže mám zjistit, kdo mezi námi je zrádcem? Ano, začni na vesnickém tržišti. Tam jsme zrádce poprvé spozorovali. Víš, kdo to je? Snad. Tak mi prozrať jeho jméno a začneme. Tak to nepůjde. Nyní jdi a nezapomeň, pátrání začni na vesnickém tržišti. Tak moment. On ví, kdo je zrádce, ale nechce nám to říct, abychom ho museli sami vypátrat. Opravdu si připadáme jak v nějaký zkoušce. No jo, na to vlastně zkouška má být. Ale není to trošku mrhání potenciálem? Myslím si, že asasíni by potřebovali v tuhle chvíli řešit důležitější věci, než jeden pro druhýho připravovat nějaký hry. Ale dobře, když na tržiště, tak na tržiště. Ještě zjistit, kde to bude. To asi nejsou tyhle ty dva stánky, že jo? No, to asi ne. Dobrá, takže tržiště bude někde jinde. No, tržiště by určitě mělo být ve středu města. Přibližně. Často bývá u městských hradeb. To pro případ, že by tam zavítali samozřejmě cizinci, kteří vstupují do města. Takže budeme-li počítat s tím, že tady je to podobný. Tak tržiště bude někde tady dole. Tady máme bránu. Zavřenou. Vedle ní je kašna. A tamhle máme nějaký stánky. No, dobře, tak sedneme si na lavičku, jestli tady nějakou najdu. Budeme dělat jakože nic. A budeme se snažit vyslechnout pokud možno něco zajímavého. Hlavně nenápadně. Tamhle ty dva vypadají, že se o něčem bavějí.
Já vím, co jsem viděl. Masum otevřel bránu. To on pustil templáře dovnitř. To musíš říci Al-Mualimovi. Nemohu. Masum nebyl sám. Někdo uvnitř pevnosti mu pomohl. Proč si to myslíš? S někým uvnitř si dopisuje. Košíkář mu nosí dopisy. Není důvod mlčet. Košíkář mu doručil dopis krátce před útokem. Předpokládám, že obsahoval rozkaz k otevření brány. Promluv tedy s košíkářem. Musí prozradit Masunova společníka. Zmizel. Schovává se. Má strach. Pravděpodobně v jednom ze svých košů. Takže nějaký Masun otevřel bránu. Ale nařídil mu to někdo z pevnosti. A mezi pevností a Masunem probíhá čirá korespondence, o kterou se stará košíkář. Jenomže my nevíme, kde košíkář zrovna přebývá. Měli bychom mít ale záznam ohledně toho rozhovoru, že jo? Bránu otevřel muž jménem Masun. Ale nebyl sám, košíkář mu těsně před útokem na vesnici předal dopis. Možná ví o Masunově společníkovi víc, musím najít košíkáře. Jo, to je hezký, jenomže kde? Budeme samozřejmě počítat s tím, a hleme se, že košíkář bude v blízkosti košíků. Jo. Máme ho tady, zas tak schovaný není, ale když se na nás dívá, těžko ho můžeme oloupit. Bude třeba nějak nenápadně. Prosím, alespoň jeden. O všechno jsme přišli při útoku a nemáme do čeho uložit zrno. Já teď nemůžu, mám práci. Kvůli tomu dopisu? Jakému dopisu? Tomu, který si obdržel, když jsem sem přišla? Špatné zprávy? Nevím, o čem mluvíš. Poslyš, uvidím, co se dá dělat, ale teď mě nech o samotě. Vrať se později. Jak si přeješ. Vypadá to, že košíkář svý tajemství zas tak dobře neukryvá. Být na tvém místě, jdu pryč, než se rozlobím. Jo, jen klídek, jsme čirou náhodou kolem jdoucí. Náhodný kolem jdoucí. Jo. A máš podopise. Tak co pak k něm stojí? Možná nenajdu z jeho společníka, ale Masun sám bude vidět, bude někde poblíž centra vesnici, jistě mi řekne, co potřebuji vědět. Bratře, obávám se, že naše plány byly prozrazeny a už dřív se dál nemůžeme setkávat. Měl bys zmizet dřív, než si tě najdu Al-Mualimovi psi. Nesmí se dozvědět o mé zradě, nebo bude vše, na čem jsme pracovali, zmařeno. Poblíž suchého cypřiše jsem ti nechal nějaké peníze. Vezme si je a zaměř do Damašku. Strať se tam mezi lidmi, až se věci urovnají, opět tě kontaktuji. Já sám nemohu odejít a zanechat Al-Mualima, aby dál těmto lidem odpíral svobodu. Přichází nový svět, svět bez válek, bez strachu a bolesti. A proto jim musím pomáhat dál. Pravděpodobně mě budeš pokládat za blázna, ale musím zůstat v Masyafu. Budu poblíž centra vesnice, poblíž svých bratří a sester. Možná mě vyslechnou, možná mi porozumí. Kéž tě provází otec porozumění. To skoro vypadá jako nějaký spiknutí. Dobře, takže u cypřiše. Jak se na mě díváš. Slyším, co říkáš. Zrádce? Já nejsem zrádce. Al-Mualim nás zradil. Uvidíš sám.
až se tvé oči otevřou a pochopíš pravdu. Stojíme na prahu mezi tímto a novým světem. Lepším místem, kde si lidé budou rovni. Ale lidé jako Al-Mualim chtějí tento sen zničit. Uvidíš sám, až se tvé oči otevřou a pochopíš pravdu. Ale takhle veřejně tady. Stojíme na prahu mezi tímto a novým světem. Lepším místem, kde si lidé budou rovni. Tak, hele, frajere. Ale lidé jako Al-Mualim chtějí tento sen zničit. Dnešní útok byl jen začátek. Přijdou další, dokud se nebudete kát. Dokud se nevzdáte svých prokletých cest. Postavte se, šílenci z Masyafu. Napadnout to tedy veřejně, to by nebyl dobrý nápad. Takže ho budeme sledovat na nějaký méně frekventovaný místo. Ale... Tady to vypadá dobře. Když se napít do studny... To nebylo moudré. Myslíš? V tom si ještě promluvím. Au. Au. Stačí, vzdávám se. Mluv a mluv rychle, nemám čas na hry. Proč jsi nás zradil a komu sloužíš? Sloužili jsme Templářům. Ty bys měl taky, jejich věc je spravedlivá. My? Jamal, to on mi pověděl o jejich plánech. Požádal mě, abych otevřel bránu. Zradil jsi nás. Nás, kteří jsme byli tvými bratry a chránili tě. Udělal jsem to, co jsem považoval za správné. A jestli mě kvůli tomu musí zabít, budiš. Nebojím se smrti. O tvém osudu nebudu rozhodovat já. To Al-Mualim rozhodne. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Jsi obviněn ze zrady našeho bratrstva a otevření brány nepříteli. Jak odpovíš na tato obvinění? Nebudu nic popírat. Jsem hrdý na to, co jsem udělal. Lituji jen toho, že jsem selhal. Nabízím ti šanci se kát. Vykoření zlo ze svého srdce. V mém srdci není zlo, ale pravda. Nebudu se kát. V tom případě zemřeš. Vedl jsi dobře, Altaire, a opět jsi vysloužil právo nosit zbraň. Co se stalo s tím, který mu pomáhal? To se ještě uvidí. Někteří konají zlo z nevědomosti či strachu. Ty lze zachránit. Jiní mají otrávenou mysl a zkažená srdce. Takové je nutno zničit. Brzy zjistíme, kterým z těch dvou případů Jamal je. Prošel jsem tedy zkouškou. Co teď? Mé dítě, sotva jsme začali. Zde je seznam. 9 jmen, 9 mužů, kteří musí zemřít. Přinášejí zkázu, válku. Jejich moc a vliv korumpuje zemi a umožňuje křižákům pokračovat. Najdeš je. Zabiješ je. Tím zaseješ sémě míru. Pro zemi i pro sebe. Tak se očistíš. 9 životů výměnou za můj. Velkorysá nabídka, alespoň myslím. Nějaké otázky? Jen to, kde mám začít. Dobrá, jeď do Damašku. Najdi překupníka jménem Tamir. Nechť zemře jako první. Až přijedeš do města, navštiv našeho místního zástupce. Pošlu za Rafikem holuba se zprávou o tvém příjezdu. Promluv s ním.
Bude ti to ku prospěchu. Soudíš-li tak? Soudím. Kromě toho nemůžeš zahájit svoji misi bez jeho souhlasu. Co je to za nesmysl? Nepotřebuji jeho souhlas. Je to ztráta času. Je to cena za tvé minulé chyby. Nezodpovídáš se pouze mně, ale všem členům bratrstva. Budiš. Vezmi si své věci a jdi. Dokaž, že pro nás ještě nejsi ztracen. No, dobrá. Vyskli jsme jedno HPčko a opět skrytou čepel a taky meč. Což se hodí, protože ten maník nás málem přepral. Jako chybělo málo a vyřídil by nás. Jako opravdu na tom nejsme moc dobře, měli bych si dávat pozor. Dobrá, takže podle Al-Mualima máme zaměřit do Damašku. Jak to vypadá ohledně úkolů? Masun nás zradil. Věří, že Robertův cíl je správný a je připraven obětovat svůj život. Měl bych mu protisknout hrdlo, ale není na mě, abych vynášel rozsudek. Přivedu ho před Al-Mualima, to se nám povedlo a ten rozhodl. Al-Mualim Masuna odsoudil za zradu, ale ten i na konci všeho trval na tom, že jeho dílo bylo správné. Je jasné, že Robert otrávil jeho mysl. A není jisté, zda takových není víc. Templář musí být zastaven. Jo. Teď musíme zamířit do města Damašek. Altaire, zdá se, že mi žáci nedokážou pořádně uchopit zbraň. Možná bys jim to mohl předvést. Jdeme se cvičit, tak jo. Pojď. Perfektní. Mistrovská práce. A tak, mý žáci, měli bychom bojovat. Tak jsme se naučili základní boj a kombinovaný zabití. Další možnosti tady zatím nejsou. Takže myslím, že bychom musíš to mohli nechat. Musíš mít zaneprázdněn. Chápu. Zabij se na cíl. Máme spoustu práce. Spoustu práce s tím, jak se dostat do města. No přece tam nepůjdeme pěšky. Ta cesta dolů k městským branám, koukám, to si ještě jako zaběháme. No, už se blížíme, sláva. Tak, ale já bych potřeboval koně. Máme tady koně? Kon jednoho? No tak. Vypadá to, že nic? Jo, tady jsou. Tak, bereme si tohohle černýho.
Já! Tak je. Já! Já jsem. Já! Předpokládám, že náš hrdina plavat neumí. Snad bychom radši měli dávat pozor, abychom neskončili v tom jezeru. Já! Takový překážky na cestě, někdo by to měl odklidit. Já! My to rozhodně nebudem. Nějaký starověký ruiny. Já!